Čus, já jsem Douše Vrejka a dneska tady máme další díl ze Stone Bloku Smaky. Čus. A dneska, jak to říct, hrozně vám chceme poděkovat na začátek, že se vám nová série líbí, protože jste docela dost byli rádi za to, že máme novou sérii a podobně. A docela dost jste tam dávali i nový názvy, co jsme tak jako koukali, viď, Maky? Jo, jo. Takže ne, nebojte lidi, přejmenovávat to nebudem. Tenhle modpack se opravdu jmenuje Stone Block 2 a... Tak, tak to taky zůstane. Jo, přesně tak. Tak to i zůstane. Přesně jsme si řekli, že už to chceme nechat na udělaný. A taky jste nám dávali návody a nápady, co všechno tady můžeme dělat, jak se nám to tady může ulehčit. A víme o pár věcech, díky moc za to. A že, taky jedna věc, Maky, počkej, máš to, ty z toho červa vzala. Jo. Já jsem si ho chtěl slupnout. No. No. Já červíc nebudu. Sorry. Můžeme papat červíky. Fuj. Já už ho papám, skvěle, jestli mi teda dostatek vlákniny, no nic moc teda. No, nevadí. Taky, že můžeme jíst pečený jabka, na to jsme si stihli ještě předtím, který jsou, abych se přiznal, docela dost dobrý. Jo, jo, vy jste tam taky pak psali, co jsme koukali do komentářů, ale už jsme to věděli. Ano, přesně tak. No ale dneska, co budeme dělat, rovnou bychom to mohli říct, dneska se budeme chtít dávat tady tím směrem, budeme na začátek dělat ten Oak Crucible, potom bychom chtěli tady na ten Clay, Getting Hot in there, a potom tady takhle dál pokračovat dál. A ještě bychom tady na začátek bychom tady chtěli dělat ten Autosieve, protože ten by teda za nás měl sívovat asi ten Sand, nebo všechno možný. Takže to bychom určitě chtěli dneska udělat. Na ten end, to určitě se potom někdy vydáme, ale ještě vůbec nevíme kdy. Tam potom můžeme mít nějaký ty slepice, nějaký, koukám, že jsou dokonce asi nějaký boss slepice, protože tady jsou asi nějaký... Je to možný, ale ještě bych chtěla trošku, Venda na to trošku zapomněl. Lidi, píšete tam strašně do komentářů, že tohle to hraje, tohle ten, tamhle to už to hrál. A blablabla, ať se na to kouknem. My to chceme objevit sami, to pak už nemá žádný význam to hrát vůbec. Jo, přesně tak. Chceme si to zahrát lidi sami, takže sice dávejte nám rady, jsme moc rádi za to, ale neříkejte nám, aby se na to na, u někoho na to koukali. A že jsme vlastně úplně blbí, že to nevíme. Ano. My jsme to v životě nehráli, nekoukali jsme na nikoho, tak to chceme trošku objevit sami. Ano, přesně tak. No, tak jo, dáme se do toho lidi. Samozřejmě pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like a určitě se nezapomeňte kouknout na minulý díl, který byl u Maky na kanále. Má to když tak nahoře v kartě nebo někde tam v popisku videjka, určitě máte odkaz na Maky, tak se určitě budete kouknout, pokud jste ho neviděli. A když tady bude třeba 800 likeů, jako vždycky, to bude to vážně paráda. A teď už se jdeme do toho pořádně vrhnout. Maky, tady ty jsi připravila nějaký ten kraftící recept na ten Oak Crucible. Jo, to máme v questech hned, když se kouknete do té knížky, tak hned vpravo. Tady tohoto, jo. Přesně tak a vlastně kraftí se to úplně jednoduše. Je dobrý, že takhle můžete vidět, že už jsme to přišli, jak to funguje v podstatě. Jo, přesně tak. Takže Vendo, vykrafti si to. Jo, mám to. A kam to dáme? Ale víš to, že to tam mám furt udělaný. Kam chceš, klidně to můžeš postavit vedle toho síta, jak jsi dělalo. Ano, já to dám sem a tady dám potom ten auto. Dobře. Ten automatický. No a do tohohle prej můžeme dávat prach. Tak počkej, tak já ho udělám jeden prach. Tím hemrem. Stačilo říct, já mám dirt. Aha, nevadí. Tak, takhle, tady máme ten písek. Námaky. Všechno. Když ho dáváš? Můžeš to placeovat. Ježíša Maria. A to je ono už? Jo, to už je dust. A do toho to prej mám placenout, ale... Nevím jak. Zkus se shiftem. Ne. Zvláštní, zkus to. Tady, když se na to kouknete, mám tady teda ten questbook, tak když tady kouknete, jak vycraftit clay, tak tady, you can make clay by putting dust into crucible... on to má být plný vody. Ale já jsem si to teďka myslela. My nemáme vodu. No právě. Jak máme získat vodu? Já nevím. Kybrík vody? No. Red jsme se zasekli. Taky to. Trapas! No, stává se. Ne, ale neměli jsme tady náhodou vodu? Ne. Já měl dojem, že jsme tady jeden... Když jsme tady měli makitu, mrkev, že jo? K čemu jsme dávali vodu, ne? Ne. Měl takový dojem, že právě, že si vodu neměl. Aha. No, tak počkej, tak to uděláme jinak. Tady si tady zadáme water. Normálně. Už to jdu hledat. Vodu. Water bucket. A můžete... Jo. Aha.
Vodní esence? Water seedy? No, tady máš dokonce i pak to. Klikni dál. Pak tam máš ty saplingy a to. Saplingy na vodu? Ne, saplingy jako klasický saplingy, nevím, co to znamená. Koukám, a to zrovna je do tohohle toho. Fluid transporter. V Crucible? Počkej. Vidíš to tam? Jo. Když tam dáš do toho seedy, nebo nějaký saplingy, počkej, schválně. Jo, hele, hele, vás se vytváří voda. A jo? To je hustý. Takže takhle si můžeme vytvořit vodu, jo? Aha. Teď jsem to teda naplnil. Počkej, tak aby jsme si udělali kyblík, aby jsme měli vodu. Dobře, tak udělej kyblík, ale... What the fuck, takhle dělá z toho voda. Mám kyblík. Dělej vodu, chci kyblík. Já se, tak počkej, tak uděláme možná víc těch crucible, ne? Jo. To by možná bylo lepší, protože aspoň budeme mít víc vody a tím pádem budeme potřebovat docela dost těch saplingů, Maky. Ježiši, já jich mám ještě 11, mám 3. No, já jich mám dalších 30, no. A vidíš. Dobrý, tak jo, jo, oh. Mám jich 5. Tak jo, bude tak to tady někam placeni. Asi zatím úplně totálně jedno jako kam. Ještě jeden mám. A já to tady teda úplně totálně naplním. Dobře. A na max. Světlo mi chybí. Jestli chceš, můžu ti půjčit můj... ty tvoje oči Torčkovač? Jsou fakt... Ne, dobrý. Ty tvoje oči jsou fakt vtipný, jako na féra. Máš něco jako proti mým očím? Ne. Tobě se jako nelíbějí. No, říkám, že jsou vtipný. Jako pšt. Bože. No ale koukám, že už to máme skoro plný, tady tohle ten jeden. Jo, už... ale stále mi voda nejde vzít. No, to až bude celý podobě plný. Neboj se, Ježíš Maria. Dobře, koukneme na ty questy, abych mezi tím mohl udělat ten autosave. Autosave automatically blablabla. Dobře. A potřebuji k tomu potom redstone, jak tak na to koukám. Redstone mám tady 14, bude ti to stačit? Jako potom na tu funkčnost se tím. No, takže snad, já mám taky u sebe 4 redstony. Auto... C-E-V, tady mám autosave, heavy, anebo normální. Jo, no a tak na to se asi dneska neuděláme, Maky, asi block of iron úplně totál nemáme, viď? Ne. No. Mám 3 irony. Já mám 6, jo. Jo, máme blok. Stačí ti jeden? Jeden. Kolik jich potřebuješ? 2. Tak smůla. Budeme muset jít kopat. Na, tady ho máš aspoň. Hele, máme to hotový, takže počkej, já tam hodím ten dust. Ne, dobře, tam hodím dust. Dobře. Máme clay. Mám clay. No. Jupi. Jo. Můžeš tam dát další... Dávám to tam. Dobrý. Hele, takže máme clay, tím pádem jsme si splnili jakoby další questík, takže to tam jo, zase no můžeš vidíš, bych si to taky mohla odkliknout. Tady to taky nemám. Random reward. Já mám další invar hammer. Čič, co jsem dostala já? Co to je? To je diamantová ta... Anvilka, jo! Ježiši, ale tak, že možná bude lépe použitelná, nebo co takový nebude mi používat. Ukaž, jak to vypadá. Ježiš, powered diamond, ale má 48 000 EMCčka. Mám vodu, Vendo, můžem už pěstovat mrkev. Ježiš Maria. Ok, tak já tam zase naházím teda další věci, tady tyhle ty. Maky potřebuji jeden seed, nějaký. Hoď to tam. Jo, já chci dělat nekonečný zdroj, takže mi chvilku počkej. Dobře. Kam? Tamhle? Tady. Jeden. Dobrý, stačí. Dobře, tak tím pádem můžeme se odsvaknout ještě ten clay. Random reward zase další, co jsem to dostal? Máme nekonečný zdroj vody. Jseš rád, že jo? Jo, víc, co jsem dostal, já jsem dostal tohle. Co to je? Já vůbec nevím, nějaká elektronika. Koukej se na můj zadek. Foj. Jseš blbej. Dobře, tady jsem ti to dal, si to vem. Ale já to nechci. Mám dokonce i nějaký flux, jo. Já to nechci. Hele, vůbec nevím, co go. Dobře, takže to bychom měli, co bychom měli dál udělat. My jsme teda chtěli udělat ten getting hot in there, což je, že máme vycraftit crucible. No. Crucible is used to turn stone and similar material. Jo, jasně, v tom crucible můžeme dělat lávu. Můžeme vytvářet. Jo, k čemu ti je láva? Hele. Nevíš. A to, aby ti bylo teplo. Aby ti bylo teplo, super! Agát, to musí být tenhle ten crucible. Vendo, ty jsi někde měl tu tyčku na... předělávání té půdy. Předělávání půdy? No, abych mohla zasadit. Nemáš jí? Jo, tohle myslíš... Jo! Tak mi ji předělej.
Tady máš, předěj si sama. já teda musím vycraftit jeden Crucible Maki, takže já se do toho zpítej dám. Unfired Crucible máme. My potřebujeme porcelán clay. Ten se dělá z clay a z bone meal. A kde mám sakra sebrat bone meal? Ten z normální kosti, ale kde my nemáme kosti, viď Maki? Ne. Kde máme sebrat sakra? No musíš se vydat prostě nahoru a musíš se s někým poprat. Jiná cesta není. A jako děkuju, no. Ne, ale jak třeba vycraftit teda bone je ze skeleton esence. No. A skeletoní esence je ze skeleton seedů. Aha. WTF. Jo, už tam nemusíš dávat ty listy a tak. Sice se, ale teoreticky se toho můžem pak zbavovat, když toho bude mít hodně. Ok. A já koukám na to, že... No. Z toho heavy sívu můžeme získávat právě bone. Aha. Takže možná bychom teď mohli trošičku sívovat tady na tom velkým, na tom heavy oak sívu. Já ho možná teda hodím trošičku dolů a musíme teda ještě vycraftit na to nějakou tu ten pattern, nebo co to je. Tady to bílý. To je ze stringu, myslím. Jo, stringy máš tady, 25. Já mám nějaký u sebe. Dobře, tak, jenom... já si jdu tady pokácet stromy. Jo, takhle. Dobrý, šup. Jenom teda, no. Se kouknu v rychlosti ještě, tohleto. Dobře. Kdeže to tam bylo? Bone meal, heavy sieve. A je to teda z kompresovaného dustu. Teda můžeme získat ten bone meal, koukám. Aha. A ten se udělá z 9 dustů. Ježiši Kriste. To je, začíná to být docela komplikovaný hrozně. To se mi přestává líbit. A pak něco zničila. Jo, sekírku. Dobře, já si tady toto zničím. Ať to mám teda... Ten... co to je? Přesně, teďko nevím. Gravel. Aha. Nemusím si vzpomenout na jméno. To se nám stává často, viď Maki? Ano. Tak, to tady teda hodím. Clay si tu nechám. Dobře. Protože ten určitě bude potřebovat na tu... na to sívování. Hele, mám flint. Jo? Jo. Ale to se nám bude hodit jednou. Může moc zapalovat Maki. Jsi blbej. A ty bys mě furt jenom něčím zabíjel. Jo. Hrozný. Tak, teď mám dirt. Ten bych teda taky zničil. Z toho mám teda písek zase. Ježiš, to je komplikovaný. Proto mám. Možná lidi se budete divit, nebo jste se i divili, že bude to vydávat jakoby tak málo. Ano. Že jenom v pondělí a v pátek je to díky tomuto způsobu. Je to prostě hrozně komplikovaný modpack, takže potřebujeme na to více času lidi, jo? Jednoduše. Přesně tak. A hlavně to nechceme dotočit za chviličku úplně total. Přesně tak. Takže příští rok, 10. díl. Ne, to ne zas. OK, ale mám teda ten kompresovaný dust, no. Který bych teda mohl dát... Oh, hele, Maki! Oh. Jak jsem tam na tom, takže pravým tlačítkem, jasný. To jsem se teda dostal fakt za jako hnus, co to je, sakra. Nickel ore piece. No to už tady taky máme. No super, no a já jsem to teď udělal teda úplně zbytečně, mi chcete říct, nebo co to. Nebo tak já to budu zkoušet asi tady na tom normálně, když tam budu dávat ten dust. Ale z toho teda nedostávám totálně vůbec nic, takže tam budeme asi muset dát jenom písek. Potřebujeme prostě z toho získat ten ten bone meal. A do té doby lidi, než ho získáme, tak nám asi dejte chvilku. Mám jeden bone meal. Jako fakt? Jo. Jeden. No. Tak to je pak paráda. My jsme teďko zjistili to, že máme, kolika ti procentí jsem na to koukal? 15? Když to děláme z toho malýho, tak máme 10% šanci, že získáme bone meal. 10! A když to budeme dělat na tom velkým, což je tady ten druhej, ale na to teda potřebujeme 9 těch toho dustu v jednom tom bloku, tak tam je 15% šance. Tak to budeme dělat Maki asi na tom velkým, ne? Ale mám jeden bone meal. Aspoň něco, no. My potřebujeme ho víc, ale to je nejvíc. Mám ho!
To je asi největší problém, že my ho potřebujeme... Kolik, že ho potřebujeme? Já se musím kouknout. To byl ten Crucible. Crucible, blablabla, Unfair Crucible. Jasně, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Sedm ho potřebujeme, Maki. Tak mám jeden. Tak, dobře, tak za půl hodiny. Vendo, mám je všechny. Já? Mám jich sedm. Kolik jich máš ty? Já mám jeden. Jeden? Já jsem nějaká dobrá. Ne, prostě Maki to tady teďko dělal, já jsem to tady hlavně kopal. Nicméně, máme to tady teda hotový. A super, počkej, tím pádem hoď mi to. Hážu. Paráda, protože máme 8, jo, jasně. Nepotřebujeme jich 9, že ne? Ne, my, počkej, já nevím, 7 jich potřebujeme. Crucible, Unfair Crucible, 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo, jasně, 7. Tím pádem potřebuju klej, ten mám u sebe, ten hodím takhle. Jo, počkej, z jednoho dostaneme 4, tak z toho máme takhle krásně 8. A když to dám sem, právě s tím bone mealem, tak z toho máme teda ten porcelán clay. Ten když dáme takhle, tak máme z toho ten krásný unfair crucible, který teda musíme nechat vypálit. Takže ten dáme hodím sem, teda to teda necháme vypálit a bude mít teda crucible a můžeme se teda zase vydat dál. Jasně, aspoň konečně nějaký quest, který trval takovou dobu, budeme jo, mít. Jo, hrozný je to. A tady koukám, že máme potom ten cobblestone generátor, který bychom teda potom mohli udělat. Ano. Protože my už jeden v podstatě máme, tak já bych ho teda vykopal, kde mám krumpáč, tady mám krumpáč. Dobře, super, už mám u sebe a možná bychom si potom teda už měli, aha, už to mám. A super, mám zároveň i ten cobblestone generátor teda i splněný. Takže si můžeš Maki jeďko splnit dva. Jo, už jdu na to. Takže tohoto jsem placenu a ten crucible hodím sem taky. Oh, co to je? Co máš, co zůstala? Hej, to bys chtěl vědět. Jo, chci to vědět. Tak jo, první jsem dostala Black Lotus. Black Lotus? No. To je nějaká kytka, ne? No, asi jo. Hmm. Čekaj, tady mám ten, nejde se to. Já mám Building Gadget. To je jako co? Black Lotus, počka, to mě zajímá, co to je. Koukej na to, Maki, to vypadá jak telefon. Black Lotus. Čuš na to, máš telefon. A Mechanical Crafter jsem dostal, co to je? Já nevím, to je jenom kytka, to je návno. Jo, a pak jsem dostala tohle, hoppery jsem dostala. Hopper? Tři, super. Já si myslím, že ty si zrovna využijou. Jo, to určitě potom, ale hele, koukej, já jsem dostal takovýhle krafťák. Ten je hezkej. Takový trošku větší, ale vůbec totálně... Jo, máš tady inventář v tom. Že buď, anebo že se nějaký autocrafter, že by to mělo být, že by to automaticky mělo něco craftit, nebo já nevím. Ne, hele, to uvidíme. Na to se těším, uvidíme, hele. Ještě bychom teda, co bychom mohli udělat, tak bychom si mohli teda udělat ten barel teda na vodu. Tady na to koukám, i když teda nevím, k čemu nám jako bude. Já si myslím, že těch vod už máme dost. Tady, the stone barrel holds fluids, jasně, drží to v sobě vodu. Mhm, a... no ale tady neprší. Můžeme v tom, no právě, můžeme v tom vytvořit nový itemy a nový vody. Jo, tady tak to tady pak jo. Píše, že nový vody. To se na to zvědavý celkem, protože bychom tady s kým mohli to udělat, jenom doufám, že to nebude něco podobného jak ten crucible. Barel. Ten. Ne. Počkej. Ne. Je to skleje jenom. Počkej, co teďka hledáš? Hledal jsem Unfired Clay Barrel. A to máme v těch questech. Fluid crafting se to jmenuje. Jo, tohle. Já si právě teďka říkám, co to říkáš. A počkej, máme udělat stoneovej barel. Ne ten clay barel. Stoneovej je tenhle, ten. To stačí, když uděláme ze stoneu a ze stone slabu. Jasně. Jo. Tak to je jednoduchý. To uděláme tak stone slaby. No, jenže potřebuješ to vypálit, ne? No, jo, já jsem dělal cobblestoneový slaby. Chcem to? Nechcem to. Víte, já vím. Počkej, dej to sem, nevíde si to zase spravit. Pojď to sem. Hele, nevím, mám si to. Možná bychom mohli potom dělat ještě další ty furtensky, aby jsme mohli trošičku víc spálit tady. No, tak to nejde. By se možná hodilo. Tady hodím ten gravel, co jsem tady dodělával. Jo, tak jde to spravit. Jo? Máš štěstí. Jak? Dáš jenom dva vedle sebe. Aha. Máš kabel. To je docela zajímavý. Že jo. Tak, takže udělám aspoň teda ty stone slaby.
takhle. A schválně to zkusím. S cobblestone to nejde vůbec. Takže my fakt musíme vypáleno. No musíš prostě čekat. Nebo jo. Chceš udělat víc těch envil, těch? Jo, už jdu na to, už jdu udělat ty furnensky. Furnensky, prostě jsem říkal envilka. Já nevím. Já taky ne. Nevadím. Je to zajímavý, Maki. Jo. Kam je dáme? Dáme je to třeba tady dozadu? Jo, může být, já bych to pak chtěla tady někdy před nějakým dílem asi trošku zrenovovat. Mohli bychom to tady nějak třeba upravit, že bychom... Mohli, no. Tady naházeli nějak ty fudensky, že jo, a takhle, no. Čtyři, ještě potřebuji dva, tak snad to bude během chvilky. Musíš čekat. Jo, jeden budu mít a druhej mám. Tak hele, super. Mrkev už má 57%. Ježiš. Ale nebudeš jí teďka žrát, to musím vypěstovat. Jo, neboj se, pěstuj a si. A má už 14%. Hezky si pěstuj. Hele, pěstuj. Ale mám tady ten stůnový barel. No. Do tohohle teda můžeme dávat vodu. Máš teda ten kyblík s vodou? Mám. Tak to tam hoď schválně do toho a co z toho můžeme vytvořit, by mě pak zajímalo. No nevím, ale to jak zkusit. To funguje zatím. No to nevím. O, nevadí. Ale počkej, mám teda další quest hotovej, takže můžeme zase claimnout další item. O. Phantom face. Já dostala, už máme tři ty, jak zvětšuješ ty barely a takhle pak. No. Tak to jsem dostala. Zvětšuješ ty barely? Podívej se do čestky, máš tam tři. Už. Máš tam tři. Tohle to double compressed gravel. Aha, super. Tohle to maky, co já jsem dostal. Čuž na to vůbec totálně nevím, co to je. To je hustý. Vůbec jako nevím, what so go. This isn't connect to anything. No, asi to potom bude k čemu připojovat, bude to třeba něco dělat, no uvidíme. Dobře. Zajímavé. Dobrý, kouknu ještě, co bychom teoreticky mohli udělat, ale spíš asi už to dneska necháme. Asi jo. Jenom koukám Wicked Walker, Water, potom si tady můžeme vytvořit a možná už se nám budou spavnovat konečně nějaký monstra. Monstra, jasný, z týhletý určitě. Z té vody, no. No. Takže si asi potom uděláme nějakou speciální místnost, kde... no a dáme, dala bych tam asi pak i plot, aby tam nemusel, aby nemohli přeskakovat a my bychom je mohli jenom zabíjet. Aha, to by bylo fajn. Teda kdyby tam byly creepři, tak je to trošku horší. Ale zase prohloubí nám to trošku víc. Witch water can be used to transform items and mobs into more ghastly versions. Zajímavý. A tady potom... Oh, z toho dostaneme biome marker? No vidíš. Že bychom konečně mohli mít peklo? To by bylo zajímavý. No, uvidíme. A můžu potom dělat i nějakou panenku prej. No to bude ještě zajímavý. Lidi, my se uvidíme někdy příště, nebo konkrétně v pátek u Maky. Jo. V pátek u Maky se uvidíme a doufejme, že teda pokročíme trošku dál, protože hej, těch questů jsme udělali celkem dost, ale ještě nám furt jich spoustu schází a potom tady máme další věc. Ježíš, má tady nějaký komplikovaný. No dobrý, to kouká radši nebudem. No, takže tak, my se uvidíme někdy příště a zatím se vidíte. Tak jo, čus. Čus.